Tak nic, no, tak já zdravím, promiň Maťo, mám dalšího adepta. Když mám 70%, tak... Je, rekoncity. Tak tady byly úplně k hovnu ta motorovka. Tady jsou všude sloupy. Jo, tady se stačí schovat jen za ten sloup. Já vidím všechny přes ten bomb, všechny svoje teammatey. Tohle používal ten cápek, aby nás našel. A teď je zrhala tamhle. Hele, já ti ukážu, killere, kde seš. Jdeme teammateovat. A už ho slyším. Už ne. Já vás všechny vidím, takže paráda. Jo, on ještě zase u mě, kámo. Tak splnil jsem úkol. Takže baterka mi je de facto úplně zase jde po Maťovi. Zase potom... On má rád mladý kusy asi. Ty jsi doslova starý. Ty ho vedeš ke mně, Maťo. Oh. Milan Olšanský mi dal saba, děkuji. Vítej, Milané, další Milan do akce. Hej, kde seš, prosím, já nahoře, já jsem nahoře. Kde seš ty? Ne, ne, nebo jo? Jo, to seš ty? Pojď ještě, pojď ještě. Jde po tobě, nebo ne? Co pryč? Ne, jde po mně. Jako chytil. Děkuji, chlapáku. Já tě zachráním. Vidím ho díky tobě. Temagor, toto, seru na gen. On tě kempí, že jo? Já prdel. Další kempící killer. Jdu dolů. Jo, jo, už jsem u tebe. Je tady, on je tady. Je tady. On tě kempí, že jo? Nevím, asi ne? To se dozvím. Už sem běží. Yes. Ne, Maťo! Je tady. Ty vole, Maťo jde po tobě. Už zase. Už zase po něm, chudák. Dopravit ten gen, co tady venku. Maťo, chudák. Uteč. Chudáky, já ty vole jsem... On jde furt po tobě. Hej, všichni dělají geny, kámo, všichni. On jde po tobě, viď? On tě nedá ven. Mám nápad, jak tě zachrání. A budeme se hrát hide and seek. Prostě se schovej. Jak se máš, Milané? Ty vole. Ve 3 ráno, chlapák. Ne, kempí tě, Maťo? Dobře, jdu po tobě. A tady je rovnou gen, ale radši se jdi schovat. Já jdu do hajzlu už, já už to nepiju. Chceš vyhýlovat? Ještě vyhýlu. Jo, jo. On to žádný asi je. Jo, mohl bys si opravit ten gen? Jo, jo. Jo, jo, a Maťa, jdu se schovat. Seru na to. Mám pocit za poslední život. OK. Já riskuju, že jo? Já jsem pro taky riskovat. Kdo nebude riskovat? Já půjdu schválně tady z té strany. Počkej, on je tady? Ne, on je tam, oddělal. Dobrý. Hele, mám proof yourself, takže by se to měli opravit rychlejš. A taky no. Ty vole, co? Maťa jde jiný bomby. Je ti jasný, že jakmile opravíme ten gen, tak jde po nás. Ale nech ho na sebe, jo, když to... A ona se zabíjí. Jde sem. Hey, ne, mě viděl, to je hajzl. On trefil jí. Já jí zavetkní, ty vole, chudák. Opravuju gen. Ok, opravuji. Kde jsem? Já jdu do hajzlu. Nestíhám. Nevejdu ke mně, bo. Ser na to. Já už nechci. Má lightborn, má lightborn. Je jistý, vole. Opravuju další gen. Ona už ho vzala. Dostal. Kde seš, Ezra? Já se s tím bráním. A ti nepřibereš ke mně. Kam, já už nevím, kolikrát mu mám dát paletou. Maťo. Co seš? Pod tebou! A nejdeš nahoru, ne? Ty vole, už se startuje. To je debil. Už asi nezdrhnu. On se na mě vysral. Možná. Já už nevím. Já už jsem na něj hodil 50 palet, on jde furt po mně. On si mě užije, Maťo. Jsem dead. Parchant. Do prdele. Největší překvátko pro mě v životě bylo, když jsem měl 20, musel jsem počítat docela dobrý. Dá se na něm dobře natáčet. Nice, Milané, ty vole. Hele, já třeba s mým notebookem jsou jaký kamarádi, když se nepřehřeje. A co je dobrý na to, že to je notebook, ne? Hej, já bych chtěl pomoct, kluci, prosím. Oprav gen a... Já to ještě vydržím, jako jo, ale... A jak ti jde natáčení, Milane, dobrý? Já se taky snažím. On mě kempík. Kempí mě. Možná. Je blízko. Ne, dobrý, už je pryč, už je pryč, už je pryč. Pojď, máte ten gen, Maťo, prosím, máte, oni opravují ten gen, pojď mi pomoct. On je u mě. Ne, prosím. Jde ti to? A kolik odběrů a takhle? Povídej, chlapáku. Nebo jsi nějaký instagramovej nebo tiktokerovej frajer? Ty jsi mi hodil členství, děkuju za 15 korunek, tyjo, ty jsi frajer, kámo. Blázínek. Běžte pro mě dva jinak, by the way, ale děkuji. Pojďte mě jenom vyhýlovat, ne? On jde po ní, takže můžeš mě vyhýlovat. Děkuji za 15 korunek, chlapáku. Kde je ten poslední gen? Já nevím, kde opravovat. Ale pojďte opravit nějaký jiný, ne? Asi. No ale který, že jo? Ještě tady něco. Možná tady, počkej. Tady je, pojď! Já mám průvil se, tak budu stát u vás. No. Tak já jdu pro něj. Tak jdi. No počkej, ona ještě nikomu nedala ta botka. On ji zabil, on má memento mori, nebo jak jsem říká. No tak to mě taky může zabít. Tak to je hustý náhodou, ty vole, Milane. A co natáčíš? Pojď doprava, Maťo, doprava, je tady. Já běžíš sem. Jdu doprava. A co natáčíš, Milané? Tak jakože to. 432 odběrů je pěkný, tyjo. Náhodou. Otevírám gateu, jo? No, já jsem mrtvej. Jak to? Maťo, ne. Zdrej prostě k nějaký gatě. Protože on, jestli tě dá teď na hák, tak seš úplně dead. Ne, on mě dodělá, že? On tě zabíjí už? Aha, ty jsi umřel přímo u mě tady. Mě mě bere na hák, ten debil. Já počkám, jestli se vyvigluješ. Fortnite, GTA 5 a World of Tanks, ty vole, World of Tanks, a kolik máš bitev, povídej chlapáku. Tak nic no, tak já zdravím, promiň Maťo, mám dalšího adepta. Očehož na třetího adepta kvůli tomu. To je v prdeli, kámo. Třetí adept. A je mi líto, že si neutek. Zase já neuteču, kámo, já jsem... Tak prostě na začátku. Prostě se schovej hned na začátku. Do týho, co tě stejnak najde. Já nevím. Jauka. To je dobrý, tak se můžeš schovávat do keřů. To využívám nejvíc. Opravu. Někde jinde, ale každý opravuje něco jiného. Nejhorší u toho Michaela Marse, že jestli on má ty addony, tak ty ho ani nevidíš. No, on jde potom v killerovi, takže tak. Co, a už si měl Milana nějaký šťavnatý hejtry? Nebo to teprve přijde? Vy opravujete spolu, Maťo? Jo, jo. Jo, tak to koukám právě, že to máš nějaký rychlý. Já už jsem v půlce. A asi jde po tobě, možná. Už se tam blíží takovým pomalým stolkem. No, on tě stolkuje. A jakmile se u tvojí postavy vlevo objeví takový... Vidíš to bílý? Okolo tvýho obrázku vlevo? Ne, to nevím. Okolo tvýho obrázku toho bylo. Já jsem ani neslyšela, ale se blížil. Grilla 15, kámo, ten nevím no, ten má nějaký zvláštní díl. Já mám prase, pak mám Type 5 Heavy, fázi, co mám ještě za desítku? Jo, vidím tě, on tě stalkuje. On jde po mně, ty vole, ne, má dvojku už. Ty vole, mě... Kamo, já jsem běžel prostě na mid a najednou ty vole, on prostě zabije mě. Vyslal se na mě. Já se zdrá, potřebuji hýla. Já se schoval, nemůžu. Já jsem se schoval, promiň Maťo. Ono už, on jí bere tu borku. Jako Grill 15 je zajímavý tank, hlavně s tím dělem jako. Nekempí, ne? Doufám. Nevím. On spíš sbírá tu esenci, Se healujete? Jo. Já jsem mohl taky, já jsem tady vevnitř. Ty mě asi nevidíš. Tady vlevo, tam vpravo. On jde po mně. Jde furt po mně. Já opravdu nechodu. Mě nemůže najít. A nebo šel ke mně? Ne. On mě furt hledá, Pepega. Další gen opravené, jo? Nice. On jde k tobě, Maťo. Ale jsem mrtvý, no. Dal tě na ránu. Ne, já jsem byl nahitován. Tak to je dobrý docela. Hele, jakoby já zas tak na tom dobře nejsem. Já teď čekám, až se zaplatí elektrika. A pak normálně to, pak normálně půjdu asi na to. Kam jde? Tomu genu. Kempí tě nebo ne? Jdu k tobě. Mám sprint boost, nemůžu rychlejš. Nebo víš co, ne, já to risknu. A co pojď za mnou, já tě rovnou ví, pojď do sklepa. No, to nevím, jestli je dobrý nápad. Pojď, já ti říkám, že to je dobrý nápad. Pojď nahoru, ona má rychlý healování. Maťo. Pojď nahoru víc, ať může i ona. Tady někdo musí být gen. A tak víš co, Sirgo, je zase na druhou stranu, můžeš být rád, jako hráč for story, můžeš být rád za to, že jakoby to funguje. Víš co, horší by ta hra umřela, že jo? To nemůžeš brát, protože někdo hraje off-feed, někdo hraje privát, prostě jsme všichni jedna komunita. A to Forstory komunita. To jsi měla znáky Forstory? Kam tohle blbej killer? Retardovaný. No, nevíš ještě. On si může našetřit na trojku a pak nás může rozsekat všechny, Maťo. Jak na trojku? No, on má 3 kategorie, teď má 2 a jakmile začne mít 3, tak nás může dávat na one hit. Že nás rovnou zabije jako. Ne, že nás jako lehne na zem, ale že nás zabije. Něco jako Memento Mori, no vidíš. Teď ho dal na one tap třeba. Má furt tu 2 naštěstí. Jak už by ho zabil úplně. Jinak přemýšlím, že bych si stál PUBG nebo Call of Duty. Podle toho, jaký Call of Duty jsi... A už má 3, už má 3. Ne, to se nevajzlo. A jo, jsem mrtvý. Teď nás může zabít všechny. Je tady u mě. Proč nebere, kámo? Proč nevzal tu holu, kámo, dřív? Tak asi GG, no. Kempí tě? Ne. Jo, kempí. A on tady čeká na tu borku, že jo, když je tady na té zemi. Jo, už ji vzal, jdu pro tebe. Zdrý. Ne, lagy. Vyhýluješ, ne? Jo, pojď ven, pojď, tady jsem. Já ven, tě vidím. Kámo, už má se... Teď můžeš vyhrát, Maťo, když se schováš. On dal hned sem. On je kempí v obě dvě. Je u mě, jo? Jde po tobě? Už zase? Tak víš co, Sergore, ono prostě, když to ty hráče nebaví, tak lidi tam nebudou hrát, takže... Musíš to brát takhle. Dostal tě, jo? Já jsem pochod. Jsem mrtvý. Do prdole. Jde se schovat, Maťo. Schovej se, hraje na hač. Ona opravdu je gen, já zkusím jít za ní. Hej, to je taková nula, kdyby mě ne... Já nevím, kámo, já jsem se nemohl nikam schovat. A já prostě hraju týmově, já bych hrál sám. Já prostě jdu opravovat geny, vole. Vyhráli všichni, vole. Příště už na to seru, vole. Příště už do skříně už se vynořím další hru. Kam ona je zraněná, no, tak snad ji najde dřív než mě. Jo, už je u ní. Jo? Tady byl. A bere ji nebo ne? Teď ji bude asi brát. Barej. Já se schovám, jestli nemá barbecue and chili. A kempí nebo ne? Šel pryč. Nechoď pro ní. Cípneš na to. Jsi hrozně rychlej, vole, s tou postavičkou. No, ona má ten, víš. No, už jde, vole. Co dělá? Prostě vyhýlovat. Ona zabije, ale. Zabije, no. Bacha na ten shift, jo, na ten jeho shift. Kam já se poseru, jestli on bude tady. Už byla za mnou ta cápka? Nevím, chce vyhrát s tebou. Já ho nevidím, ale vidíš, že jde Maťo? Bude hlídat těm ty geny, že jo? Tady je, do prdele, uhni! Já si ji ztratím. Kurde. Tady ten už běží. On jde po ní. Jde po ní. Jdu se schovat do křoví. Je v hajzlu, ti říkám. To je dobře. Už jí dal hit. A co se, co se hraje v této hře? Musíš uniknout, Milane. To je, že jeden killer nahání 4 sudvíky a on je musí dávat na háky, nebo pokud má takový speciální doplněk, tak je může zabíjet jakoby potom, když dá 3krát na hák. Popřípadě tady ten killer může vyndávat rovnou. 2krát. No 2krát, no jasně. Existují killeři, který se dají koupit a pak jsou free to play killeři, ty jsou myslím, že jich jenom 5. No a podle mých výpočtů se hedge spawne někde tady. Měl by teda, podle mýho offeringu. Šel na druhou stranu, já tam bude cukru. Tak a teď bude hedge, pojď. Ti ho zavře, kámo. Hele. Tady. Nice. Uteč, ser na to, ještě ti dá ten shift. Kámo, další, Maťo, ty jsi mi dal dalšího adepta. Já debil. Maťo, já mám třetího adepta. Losing time, I'm fading fast, I just wanna make it last. Try to let go of the past, I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack, restlessness to hell and back.